Čau, jsme zpátky na vzducholodí. Už 31. part. Absolutně nevím kam jít. Vypadá to zase nějakou lehčí přestřelku. Kde pak tamhle nahoře? Tamhle nahoře. Já jsem řekl, že nechci umřít. Tak mě to nekážte! Hej, co je vzít tím dělem? To byl blbost asi. Ještě co jich tam zase je? Hej, mám tamhle hej, tohle nebudu komentovat radši. Jako spadnout ze vzducholodě takhle blbě. Co mu tu kurvu? Hop! Hej, to bych se fakt jako tlemil, když by tohle přežila. Co je na to, hoši? Chcete raketku? Bum. Co to mě tady neměli nechávat? Ta je tady má po ruce. Ty vole, potřebuji jako... Vista. Tu už je po vás. To bylo quickly. Stupid man. Hej, animace. Musím vám moc poděkovat, pane doktore. Bez vás bychom to nezjistili. Ach jo, hej ty vole, to je zradce skurvenej. Vždyť to je zlatý úsvit. Ach jo, man, Jesus. Já strašně nutně potřebuju dohrát toho už Wolfensteina. Chci hrát Duma a Zaklínače a něco dalšího. Hej, tak když to vemu, tak tohle už jsme u konce. V Dumoj, tam jsme tak lehce za půlkou. No, tak to už nebude zase tak dlouho trvat. Vrhneme se na další sérii. No jo. Tohle jako... Jsme zpátky ve hře. A teďko... Neodpouštím vám. Prostě jste s nima. Já teď na to vůbec nevidím, už jenom... Překážíš. Když vy můžete zabít naše lidi, tak my můžeme zabít vaše lidi. Je to jednoduchý výpočet, kámo. Pokud je ta brána to, co si myslím. Tak co otevřeš to?
Takže co tady máme ale zničit? Já jsem čurák, když jsem měl použít ten štít. Ty musí někdo pohledat ty zírku. Nebo sud. Yes. Pánové, vy jste mě zmerčili. Škoda. Hej ty vole, teď já jsem za sklem. Kam jdete? Hej ty vole, co se to tu děje? Hej, tak to jako nevím. Každopádně se blížíme ke konci. Cítím to. Hej, tyhle situace nenávidím. Prostě na těchto mostech bitvy. Hej, ale pozor, mám to jezero. Že by to zase tak těžký by nemělo. Tam zmizel. Hej kámo. Pojď sem. Pokecáme. Tak co? Ty vole, otevři si. Já už to chci mít za sebou, tuhle hru. Můj první dohraný let's play. Pojď. Ale jsem tady na tom nepříjemně s municí. V karu. Jak to mohl přežít? S empowerem do hlavy. Tahám si to. Hej, teď už jako to nejde zkazit snad. No jde, že jo, ale... Hej, tak to mají pěkně trapně udělaný. Ty vole, to jsem jako v tom balónu, nebo... Ty vole, ta vzducholet nemůže být tak velká snad. To je kravina. I když nevím, nikdy jsem vzducholet neviděl. Power off. Hej, ten myslím, co vylítne. Ne? Tak ne? Takže jdem někam výtahem. Čas, 3 minuty, 40 sekund. Hej, tak to je nepříjemný tohle. Jiná možnost nevede, než tohle udělat. Já jsem si stoup zrovna do jezírka. Jsem klikař.
Hej ty vole, to nedávám už. Hej, já to mám teď ty vole vždycky jak nějak vokozy. Ale za to vždycky vyváznu. A docela jsem to jako vochcal, tím, že jsem tam střelil tohleto. Muck, nejlepší zbraň forever. A já se chci zařídit. Ne, že to je škoda. Tak zase zpátky. Nechci žádný fight s rakeťákama. Že bych tady musel se střelovat. Checkpoint. Co tohle? Jo, to se dá sundat. Aha, hodně no. Hej, to si můžu dokonce vybrat. Ale počkat, tam to žádný most jako není. Musím mít prostředkem, tak si nemůžu vybírat. Jsem špatně pochopil. Kurva. Hej ty vole, já jsem zase v prdeli. To se pořád opakuje dokola ty boje, mně přijde prostě. Já ho nesejmul, tak teď jsem se zabil v podstatě, že jo. Nemám veil. To je právě prdeli. Hej, dá se trefit. Nevytáčej se k nepříteli zády. Hej, tak jak teda ty vole, kudy? Tamhle ještě hafo. Dva dole. Já tam vůbec jako nevidím. Další. Hej, končím mi odpočet. Takže ukončím 31. part a v dalším budem pokračovat. Už to snad dojednu do konce tu vzduchu, ale takže zatím zdar.